Co kdyby lidi byla apokalypsa a vy byste museli přežívat na moři? Já trošku vám to asi připomíná, že by tohoto mohlo být třeba něco na styl raftu. Že byste chytali různé věci na moři a mohli jste si takhle postavit svůj vlastní raft. No, tak to přesně lidi dneska budeme dělat. Vidíte lidi u hry, která se dneska jmenuje Grand Survival a v této hře, ano, je to vlastně úplně předělávka raftu, který jsem už několikrát s Makinou hrál, do mobilní podoby. A musím říct, že to vypadá fakt strašně dobře. Tato hra mi zároveň strašně připomíná hru, která se jmenuje Last Day on Earth, což je v podstatě hra na mobil, pokud ji znáte, já doufám, že ji znáte, protože to je docela dost známá hra. A je taková prostě udělaný do toho, že vy si fakt stavíte svůj vlastní raft, kolem vás fakt jako zase plave, že jo, nějaký žralok a vypadá to fakt dobře. Samozřejmě na začátek si můžete vytvořit i svůj vlastní charakter, já to vidím na to, že si vezmu ženskou, kdo bych asi prostě jako beru ženskou vlastně kdekoliv to vůbec celkově jde. A tady vidíte, ano, máme tady krásně žraloka, který po nás jde a to je náš raft, kámo! Nice, zvládli jsme to, takže paradička, jen tak tak se nám to teda podařilo, ale dobrý, hele, máme tady teda nějaký rádio, který evidentně k nám promlouvá, nebo někdo k nám, jako by skrz to rádio promlouvá, já to teda skipnu, protože ne, že ne, ale mě to moc jako nezajímá, kdo tady celkem jako furt neustále jako něco kecá. No a co tak jako tak si myslím, že on nám nejspíš asi dá nějaký souřadnice, kam bychom měli asi nejspíš dojet, ne? Počkej, ale tamhle jsou nějaká bedna, počkej, hoď to tam. Tamhle k tomu, hoď, ne, běž do hajzlu. Žádný žalok nepůjde ke mně. Do hajzlu, já už jsem to nestihl, no nevadí. Tady koukám, že můžeme něco i opravovat a podobně, takže to potom můžeme samozřejmě nějak opravit a bude to fajn. Toto je na vodu, jasný. Jo, hele, fakt to vypadá jako normálně Last Day on Earth a vypadá to fakt dobře. Samozřejmě lidi, a pokud se vám bude video líbit, hoďte určitě like, protože ta hra si to fakt zaslouží. A samozřejmě já bych si to taky zasloužil, ale neříkejte, že ne, jako co si budem. Když tady bude lidi 600 lajků, natočím pokračování z této hry, protože ta hra vypadá fakt dobře a strašně se mi to líbí, takže jo, 600 lajků a bude pokračování. Jde se o to vrhnout, máme tady prý kliknout na mapu a máme evidentně asi dojet na vlastně nějaký první ostrov, který by vypadá to, že tam asi nejspíš bude nějaký maják. Takže jsme teda u toho ostrova a pozor, vypadá to, že tady máme nějakýho zombíka, nebo já nevím, jako vypadá to aspoň teda na to, hele, are you alright, jsi v pořádku? Brains, chci mozky. No jasný, jo, tak to je úplně totálně jasný, že to je prostě zombík. Ten nás chce už automaticky jakože zavít, teda nechci říkat, ale proč takhle neutočíš? No, super, konečně, vám neutočila, vůbec nic se nedělo, jsem trošku jako fakt jako nechápal, takže mám tady evidentně asi nějakou jako, nějakou první chybku, která evidentně v tomhle tom nastává, ale nevadí. Oh, hele, mačeta, kámo, tak to vypadá dobře, už máme první věci a vlastně čušte na to, máme i plast nějaký, dřevo, dokonce i nějaký, ne, že tepláky, jsem chtěl říct, že tepláky, tady máme tohleto, aha, to nemůžu, to je za reklamu. Tak dokonce můžu pokácet i strom a sebrat z toho palmový listy, jasně, to je celkem cool, ale bohužel teda nemáme sekeru, kterou si já teda budu muset vytvořit, až teda seženu nějaký dřevo. Nevadí, vůbec není problém, to potom nějak seženem. Ale co máme tady v odpaďáku? Nějaký další věci, jasně, take all, děkuji. Pojďme to tady teda dál víc prozkoumat, to mě jako asi nejvíc zajímá, jako co tady všechno teda najdem, takže jsem fakt jako zvědavej, co tady prostě se může všechno jako pobrat, jo, hele, dokonce i nějaký věci, už mám dokonce i čepici, nice. A já bych si třeba rád udělal i nějaký backpack, mám tady nějakou takovou možnost, hele, tady máme teda backpack, ale potřebujeme level 2, jasně, takže když potom budu mít level 2, tak když tak si to teda jako nějak vytvoříme a uděláme si teda i tu sekerku. Uděláme asi tu základní, jasně, produce, ale já nemám teda, no, místo v inventáři, takže to budeme muset nejdřív nějak vyřešit. Takhle, ještě tady můžeme teda něco, když tak najít. Když tak se pro ty věci potom nějak samozřejmě jako nějak ještě jako vrátím, jo, teda pokud to půjde. Jo, kámo, ta mačeta, wow, tak ta je velmi dobrá, ta se bude hodit ještě, ty krásno, ta se ještě bude hodit, to může taky sebrat. Mrkev jsem sebral, tady můžeme něco prohledat, tak uvidíme, jestli i tím, že prohledáváte, tak získáváte levely a ano, odemknul se nám teda konečně baťoch, dokonce i bodky máme, o, sandále, a dobré, tak pohodička, tak já si teda tím pádem vezmu teda ten baťoch, vytvoříme si ho a máme tím pádem místo teda na tu sekeru, takže super, máme i sekerku. Něco tady jsem nechal, ano, hele, mám tady teda nějaký věci, tak jsem si sebral kompletně všechno. Nechal jsem něco teda ještě něco tady, takhle v těch oblastích, ano, máme tady teda tohleto, můžu to nahradit za něco jiného, třeba, nevím, tady, ale za to dřevo to nahradíme, jo, protože dřeva na 100% věřím tomu, že budeme mít jako hromadu a v tu chvíli teda fakt jako dřevo jen tak jako nepotřebujeme za další.
Ježišmarja, já zase nemám možnost sebrat i tohleto, to si děláš legraci, ne? Kámo, já fakt nemám místo, jo. Já koukám, že já budu si musel dát pozor i na to, abych teda i jedl i pil, jo, tak to je docela taky zajímavý. Takhle pojďme teda použít asi nejspíš tady tu sušenku a zároveň se mi přidala i jakoby ta energie, takže to je taky cool. Můžeme posekat tady to a uvidíme, co z toho dostanu. A jestli si všimáte, že občas se ta hra trošičku lagne. Jo, nevím, proč to je takhle, proč se to občas takhle laguje, ale docela dost mi to jako tak jako vytáčí, no je to takový otravný. Hele, to prase bych mohl dostat, ne? Prase, pojď sem, dělej, pojď, bude prostě vepřový, dělej, pojď sem, nazdar, hele, šup, nice. Tak, můžeme ho samozřejmě taky prohledat, mám z něj nějakou kůži, ne, jenom maso. Jo, a to maso bych si ale mohl vzít domů, ne, to by mohlo být dobrý. V tom případě bych si asi použil tady tu vodu, no má se napiju, maso si vezmem, take all, má dej dáme a jdem tu teda i prohledat dál. Tak co máme tady teda nahoře, já jsem tady teda předtím viděl nějaký plast, ano, máme mrkev, máme tady nějaký barák, který teda asi nejspíš otevřít teda nemůžem, to je celkem škoda, docela jako čumem, ale něco můžeme dostat tady z tohohle stromu, asi ne. Tady máme další plast, jasně, ale tady konce máme celou pláž, ty krásou, hele, ananas nahoře. Počkej, ten bych si možná taky sebral. Co z toho ananasu můžeme sebrat? Vypadá to, že no, jenom ananas jako na jídlo, ale bohužel inventář mám plný, takže nic moc. Dřevo, toto je co sakra. Jo, počkej, já na to potřebuji kladivo, abych to opravil, a to já třeba nevím vůbec, co reálně jako je, jo, k čemu by to bude, takže to budeme potom muset asi nějak jako zjistit, no. Pojďme prozkoumat tady tohleto, třeba to k něčemu jako bude, ano, hele, mám to tady docela dost, zase skrep a takhle, takže to beru, tady mám další teda zase nějakou možnost, kdybych měl kladívko, no, kdybych měl 3 dřeva, tak v pohodě, ale bohužel 3 dřeva nemám, tak já přece něco vyhodím, abych teda ty 3 dřeva měl. A já si tady prostě jsem si vzal nějakou věc, která mi přidá prostě 50 energie, takže si myslím, že ideál, a pojďme teda si nahrabat teda nějaký dřevo jenom pomocí jako těch stromů, přece jenom mám tu sekerku, takže by to nemělo být teda jako snad žádný problém, jinak co oni tady po mně chtějí, furt neustále toto opravit, nebo možná asi musím pokácit ten strom, aby to spadlo a přesto přejdu, ne? Si myslím, že by možná mohlo fungovat, tak schválně, hele, pokácáš to? Jo, dobrý, pokácíme to. Dobrý, máme to. Hezky to spadlo a já přesto teda budu moci přejít. A mám tam nějakého toho týpka, to je ten, který mi asi nejspíš volal. Takže si s ním pokecáme a uvidíme, co dál. Ale jakože já jsem konečně sebral teda nějaký to dřevo, tak já si v rychlosti teda vytvořím aspoň teda to kladivo. A jo, nemám zase inventáře místo, ty kráso. Dobře, no tak počkej, na to kladivo potřebuji jenom teda 3. Aha, takže mě stačí, když teda 2 vyhodím. This item permanently, no to ne, zase kopčky polovinu. Kámo, já chci třeba vyhodit jenom jako 2 věci, ne jako kompletně celý, jo. To je zase tyjo, hej, problém, jako úplně nejhorší. Tak já prostě sežeru to maso a nazdar, jo, seber to. Vytvoříme si teda tu sekerku, nebo teda to kladivo. A uvidíme jako co s tím kladivem teda budu moc udělat. Tak schválně, hele, kladívko a já to takhle můžu teda jako flákat. Je to teda nějaký ironový barel. A možná z toho něco, jo, my jsme z toho dostali blueprinty. Jako level up jsem z toho hlavně dostal, jo, tak docela zajímavý. Pojďme teda ještě rozflákat tady tohleto a uvidíme, jako co z toho prostě, jo, hele, scrap jsem dostal. No tak nice, tak to se celkem jako hodilo, to bylo fajn. Teď ale zajdeme za tím týpkem, co tady vlastně teda jako na nás celou dobu čeká a uvidíme, co se dá tady s ním teda jako reálně dělat. Hele, tady je ananas nic, tady můžu něco mu sebrat tady odtamtuť, třeba mu něco vykradem. Ano, máme tady nějaký jídlo, počkej, takhle, use, ano, a scrap si samozřejmě vezmeme, takže děkuji v postboxu, no a pojďme si s ním pokecat, no tady tak samozřejmě skipnu, a on pro nás bude mít samozřejmě nějaký asi další úkoly, jasně, asi abych tady zabil tohle zmutovanýho kraba, já už to úplně totálně vidím. Get the key, aha, počkej, takže on mu někdo ukradl evidentně klíč, nejspíš to byl asi tenhle ten krab, takže... Jako potěž pámbu, která nechci říkat, trakáme, jako že ti ukradne krab prostě klíč, to bych jako fakt jako nepochopil, a už mám dokonce i nějaký věci na sobě, nice. Tak já se teda vrhnu nejdřív na ty zombíky, protože ty zombíci jsou právě docela otravný, a pak teda toho kraba, protože ten jeden z těch krabů má právě ten klíč, takže pojď honem. A on má ten klíč, takže skvělý, a jen prohledám ještě teda všechny ty kraby, jestli náhodou, a dokonce i nějakou jako krabí tu ručičku, jo, z toho, tak...
přemýšlím, co teď, tak já se asi možná najím, takže why not, prostě to seberem, protože já chci prostě krabí ručičku, i když nevím, k čemu mi to bude, ale prostě chci to. Tak jo, zabil jsem tam teda všechno, evidentně už asi tam nikdo nebude a pojďme se teda vrhnout teda za ním a schválně, co ten týpek mi řekne. No, neřekneme asi nic moc, ale teda koukám, že je tady asi, reward, kámo, získal jsem nějaký bonusy, jen teda nevím, kam mi to teda přišlo, ale dobře, pojďme s tím pokecat. Jenom jsem získal level up a nějaký blueprinty, to je všechno. Já jsem trošičku jako očekával, že mi něco jako řekne, já nevím, že mi něco dá za to, že jsem tady zachránil, nebo já nevím. Hele, inventář je plný, no tak to je docela na prd. Kam on tady má takových věcí, to bych si úplně totálně rád všechno sebral, jenže problém je to prostě, že tady jako nemám jako co mu ukrátit, že jo, to je úplně nejhorší. Kam těch věcí, co tady je, to je šílený. Jak kdybych tohoto všechno mohl vyrabovat, tak jako prostě beru komplet všechno, ale já mám malý baťoch, to je strašný. A nebo to možná vidím na to, že bych si možná nejdřív tady všechno otevřel a potom vyhodím nějaký ty věci, které jako v podstatě nějak jako nemusím používat nebo nebude nějak extra potřebovat, jako třeba například to kladivo, že bych ho tady nechal, a protože to si můžete vytvořit ještě znova, nebo nějaký takovýhle věci, jo, že bych to prostě takhle bochcal a prostě seberu mu kompletně všechno, co můžu, protože já už to úplně vidím, že vlastně, kámo, brokovnice, nebo ne, pistole, hustý. Kámo, takovýhle věci, tady si děláš legraci, protože já už to vidím, že pak jako odejdu z toho ostrova, pak sem zase přijdu a celý se to resetuje, ty věci tady nebudou, to je úplně dilema hrozný. Takhle to většinou v těch hrách, prostě tom Survive on Earth, nebo jak jsem to říkal na začátku a takhle, tak tomu tom většinou to takhle chodí, že když vlastně odejdete, tak se to pak celý zresetuje a už to tady takhle nemáte, což mi přijde, že je fakt strašně jako potom úplně totálně naprd, protože jako vy o ty věci přijdete a nemáte prostě u sebe jenom místo, to je všechno. Jako aspoň se teda zadarmo najím, takže to aspoň beru jako takhle pozitivně, takže to je dobré. Hele kámo, tady třeba jako mám nějaký jako to, nějaký mikročip, prostě proč? Jo, já, jo víš, it can be sold, všechno může být prodaný, jo. A já bych to jako nejradši všechno prodal, jo, že to je ten největší problém, prostě jako jak je. Já nevím, co je všechno dražší, nebo co není dražší, že jo, to je nejhorší. No se na to jako reálně kašlu, já si fakt jako vezmu tady tyhle ty věci, jako tady ten mikročip, který můžu prodat, plast tady nechám, empty bottle ten si nechám, ten můžeme naplnit vodou, že jo, to je úplně normální, ten se bude celkem hodit, když tu krabinu tady nechám, to fakt jako nechápu, jak někoho může bavit se s tím hrát boha. Kámo, fidget spinner, to si děláš ze mě legraci, a co je sakra tohle, razor, to je že jo, zhodící strojek, to ženská by neměla potřebovat, že jo, to, no jo, já nevím, na nohy, ok, ale fidget spinner, karty, jako toto všechno se dá prodat, že sorry, já nemám místo v inventáři. Nic z toho není prostě něco potřebného, takže fakt na to kašlu. Jinak mám tady teda seedy, ty by se celkem hodily, si myslím. Take all bohužel dát nemůžu, tady dokonce další nějaký seedy, no nemám místo, štve mě to. Ale spíš to vidím na to, že si vezmem sekáček, takže místo tohodle. Tohleto si taky asi vezmu, i když já to vidím spíš na ten způsob, že já to takhle vezmu. A nahradím to tím, co mám jakoby dáťko na sobě, protože to dává, to dává resistance 3 a 3 a tohoto dává 4 a 5. Takže to si samozřejmě vezmu tohle, 3 a 10 a toho to dává jenom 10, takže samozřejmě tohle je taky lepší. No a nahradíme to samozřejmě tady těmahle těma šroubkama a gunpowder, na ten já asi v tuto chvíli zatím kašlu. Myslím si, že gunpowder v jako momentální chvíli zatím asi potřebovat zatím nebudem, no ale to je tam jako těžko říct. Jak si teďko spíš na to koukám, tak já některé věci fakt jako sám o sobě třeba ani nechci. Banknoty, kámo, necháme tady, ale tohle to třeba prostě to se fakt jako hodí, to je na kraftění úplně jak vyšinutý. Na to klepe to teda taky asi kašlu, to je na jídlo, aha. Já myslím, že to klepe to je právě k něčemu jako dobrý, ale evidentně to pek k ničemu, jo. Takže jako dobrý. A jinak ještě se mrknu, že bych si na sebe dal právě tady tohoto triko, 8 a 10. Jasně, 5 a 5, no tak samozřejmě 8 a 10, to si samozřejmě vezmu, takže kámo, to můžeš rovnou zničit, jasně. A vezmeme si samozřejmě i tu pistoli, jo, to bude taky dobrá. Zároveň ještě teda tohleto, že bych si to na sebe taky nandal, ukaž 8 a 5 a tady to 5 a 5, no kámo, to je lepší. Takže sekeru na tu asi kašlu, tady to tady teda takhle nechám a myslím si, že teda mám kompletně asi nejspíš úplně všechno. Nebo v tuhle tu chvíli to aspoň to teda jako na to takhle vypadá. A asi ho tady normálně teďko jako opustíme toho týpka a půjdeme teda jako asi domů.
Jako nevím, co jinýho, to taky, že se můžu ještě sebrat, do tady jenom ještě v rychlosti prohledám, protože já jsem to tady teďko, jo hele, to taky můžu vzít, bandáž tady mám, kámo, jo. Tu bych si mohl vzít, ale zase jako, no, já nevím, no, tu bandáž asi, vyměním to možná za tohle, jo, bandáž prostě si vezmem. Tady v tý hře zatím bohužel nevím, co je dobrý, anebo co není dobrý, což je fakt jako docela dost takový jako, no, naprta ten začátek, že jo, ale tak co čekat, když jsem v podstatě úplně totálně novej v tý hře, že jo. No, můžu se s ním teda pokecat, nebo jak to jako vidíš, ne, nemůžu. OK, tak jdeme domů, je to jednoduchý a teďko mám za úkol, že mám teda evidentně postavit storage, což je vlastně jako čestka, jo. Prostě místo, do který jako evidentně můžeme dávat prostě nějaký věci a bude to v cajku, jinak tady koukám quick start, ne, děkuju, nechci. A jdem se vrátit domů. OK, máme tady teda stále teda žraloka, který mi tady bude otravovat, aha. Počkej, takže já musím teda nějak jako odstranit, nebo jako co mám sakra dělat, hele, šup, sekni ho. Dobrý, jsem ho seknul, ale pěkně mi to poničil, to je fakt skvělý, hele, tak můžeme teda postavit něco, já bych nejradši tady něco postavil, zase mi tady někdo tady otravuje. Já bych mi řekl o té harpuně, že si tu harpunu mám teda prej jako nějak opravit a potom, když ji opravím, tak prostě bude pro mě jako účinná, že jo. Hele, mám tam teda nějaký všechny ty party, to se tam teda všechno dalo, takže ještě takhle to se můžu dát, tohoto se můžu dát, víte, hodí se to nádherně, takže to je skvělý. A co ještě tam jako reálně chybí, tohleto tam můžu hodit, jasně. A v tuto chvíli zatím teda jako asi už nic tam nedám, no, potřebuji hlavně dřevo, ty kolíky železní, ty kolečka a to se všechno většinou prostě musí najít, jo. Hele, tady mám jako nějaký bonus denní, takže děkuji. No a pojďme si teda vytvořit samozřejmě nějakou část další, takže potřebuji teďko teda plast a dřevo. Takže já si teda nějaký ten plast a dřevo teda samozřejmě tady jako nahrabu, takže šup. Tady mám první plastík, jasně. Tam bylo nějaký dřevo, to už asi nestíhám, ale plast mám tady, takže taky dobrý. A tady mám nějakou čestku nebo nějaký barel, jasně, leafy a logy, ano, tady beru taky. A už můžu stavět? Hele, jo, už můžeme stavět, takže to teda zastavíme, skvělý. A můžeme to teda nějak jako potom nějak i rozšiřovat, takže to bude celkem podle mě jako nice. Ale aby jsme to teda dělali úplně stejným stylem jako teda v raftu, tak vždycky tam jako kde budu mít jakoby hranu, tak tam nesmím stavit, protože právě jako kdykoliv může přijít žralok a může vám to úplně kompletně zničit, což prostě nikdo z nás nechce, jo, to je fakt jako otravný. Takže musím se na to dát prostě pozor. Za mě zatím v pohodě, takže já tady hodím asi teda další dřevo, ještě bych teda potřeboval samozřejmě nějaký teda ten další plast, ale teda bohužel teda v tuto chvíli teda žádný plast zatím najít nemůžu, hele tam dálce plast, šup seber ho, díky, ještě máme tady jeden plast někde pod náma, takže asi chviličku možná vydržím a seberu si ho, hele on teďko vyjel, takže plasté, pojď sem, děkuji. A já si teda postavím teda další jeďko ještě čas, že by to bylo třeba tady, ano, a ještě tady pode mnou nějaký barel, počkej, co to bylo. Za mě jeďko už docela dobrý, už to tady začíná trošičku rozrůstat, takže celkem cool. A ještě bych chtěl teda udělat nějaký teda jako přímo kompletně jako i čtverec, jo, takže já to tady nějak jako teda v rychlosti teda seberu, rychle, šup, seber to, ještě díky. A toto taky seber, dělej to dřevo, je to dřevo, dělej, sebero, mamo, no, sebero, ne, si ono nesebere, to je VTF, ještě k tomu mě žalok, který hezky jako pokousal, to je úžasný, to prostě chceš, a, hele, sebral jsem dvě věci najednou, takže úplně to funguje stejně jak v raftu všechno, to se mi líbí, to fakt jako, vypadá to velmi dobře, mě se fakt líbí, zvláště, když je to právě dělaný na ten způsob toho survive the, nebo jak, prostě víte, co mám na mysli, jo, prostě na ten styl, který jsem říkal na začátku té hry. Takže to je prostě paráda. Můžu ještě stavět, ne, nemám plast, hele, tady ještě nějaký plast plave, tak už by to teda mělo fungovat podle mě. Postavíme si ještě takhle ten růžek. Super, už teda můžu postavit tady další kousek, skvělý, hele, že už na to, mám takovýhle krásný jakoby čtverec. A já bych to teda viděl na to, že teďko si tady teda postavím asi nejspíš právě ten storage. Potřebuji teda ještě koukám, že jako 5 plastů, takže v pohodičce, já si to teda jako tady jak jako pozbírám. Mopaj stačí jakoby jenom takhle jenom kliknout na nějakou tu určitou věc a on na to jakoby hned to lano nebo nějakou tu věc jako na to vyhodí. Tak to je na jednu stranu docela dobrý, že nemusíte v podstatě klikat jenom tady na tohleto, ale stačí, když kliknete přímo na tu věc, kterou jako chcete sebrat. No vidíte, takhle už to můžu postavit, takže skvělý, kam dáme storage a někam do prostředka.
Oh, nový recept, mám, můžu mít kormidlo, takže skvělý, nebo veslo, nebo já nevím, co to sakra bylo, nicméně dal jsem si samozřejmě skip, no a jo, další tásky teda kompletní, visit Rubber Farm Island, takže máme quest, že máme jít teďko tady na nějaký další ostrov, ale na ten už dneska nepůjdem. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jdete like lidi, musím říct, že tato hra vypadá velmi dobře, mě se to fakt líbí, tady ještě jenom koukám, že ještě můžu přidat nějaký věci, jo, počkej, to potřebuji přímo prkno, a to můžu udělat na nějakým woodmillu, zajímavý. No prostě bude to ještě docela zajímavý, ale tak či tak, pokud chcete pokračování, uvidíme se někdy příště a zatím, čus.